Jakby tu máme zažitek jako krása. Máme 13.1. Prostě jsem na Chlistově, neskutečný zážitek. Jedna 18mm kulička, tomu PVAčko, nekrmím nic. Kuličkový pelety nabustranovaný tak 3 dny, možná víc. Jako mi přišel nádherný kapr, nikdo tady prostě tomu nevěřil. Tak vám ho ukážu a hned to zvážíme. Takovýhle krásný kapřík. Kapří guláš, podívejte se na to kormidlo. Nedal mi to zadarmo. Prostě nádherný. Tak já ho zase takhle dám. Hned vemu váhu a hned to zvážíme. Tady máme konečně výsledek kapra. Nádhera na tady na to počasí. Díky, chuligáne. A díky. Nádhera. Vítězná sestava. Jo, počkej. Absolutně nevím, co mám říct. Kapra jsem nachytal, amurů taky. A teďko, co přišlo, to stolobík. Nádherný. Na Crazy River. 15-minutová jízda prostě. Hodíte se na něj, na fišáka. Prostě. A ještě vám ukážu takovou, co prostě, když otevře pusu, se podívejte. Solu mu ji prostě strčím do pus. Prostě plnou pěst do pusy. Nádherný medvídě. Tak. Já vám zkusím zvednout. Asi teda půjde. Jo. Strašný zvíře. Hovado. To je palovec, zapozujte. Krásná ryba. To je silná ryba. Nedá se udržet prostě. Je už jen tu té za rybu. Tak ty ryby jsou na Dunaji. Takže si tady zvážit. Neskutečný zážitek. Uf. 14 kilo. Jdem pustit, mazlíka. Já si ho první kapr 8,5 kg, teď tato nádherná 14 kg krasavice. 15. Musí se oživit chudák, musí být strhaný. Tak pojď, chlape. Nádherný.